To, že nemáš nábytek, prázdnej barák máš, čudo! Jak to, že nemáš nábytek, lustr? Teraz buď ticho, Tereza, čo si chcela odo mne? Čo si chcela odo mne? Čo si chcela odo mne? Vy ste sa včeri vyjadrovali na mňa. Počúvaj sem, Čaje, nekrič tu. Ty mi odkedy ty nadávaš, že ja som kurva? Ale počúvaj, Tereza, ja som teraz tu. Ty mi nadávaš, že ja som kurva. Odkedy, Terezo? Ale počúvaj, nie Terezou, ja som tu. Čo som ja ti spravila? A ty si sa na mňa vyjadrovala? Odsuj, Jenny, ty si mne nenadávala. Ty si šla mne nadávať, Luce. Dávaš pisky. Ty čo do mňa? Ne, ty si šla do mne. Ty si šla do mne, poslouchej. Ne, ty si šla do mne. Ty si šla do mne první za babu Jaku a řekla si. Já jsem se hádala s babou, ne. Já jsem se hádala s babou Jakou, ty si přišla Luce Dajna a začala jsi mi nadávat do kude hnusně. Tak přestaň nelžit, buď spravedlivá. Ty jsi začala za Mikyho, že budeš zabíjet. Ty jsi řekla, že za Mikyho budeš zabíjet, takhle jsi to řekla. Za Mikyho budeš zabíjet, takhle se zveřejňuješ. Takhle to říkáš veřejně, že za Mikyho, ty se za Mikyho sereš. Ty si za Mikyho sereš, chápeš tomu? Bav se normálně, nekřič. Poslouchej mě. Miky má fajně pojebe. Erik, pera v tele. No to mě nezajímá, to je tvoje věc, to mě nezajímá, poslouchej mě. Ty si se začala hádat první. Ty si se já mám manžela, já nechci buzeranta. Sorry, já nejsem na buzerantky. OK. Já nejsem na buzeranta, máš smůlu, já to nechci do konečníku, nemám na to náladu. Jennifer! Ale nehádejte se, však v klidu si to vyříkejte s Havále. Nehádejte se. Nejsem, já mám chlapa, Čaje, já mám muže. Já mám muže dlouho, já žiju s mužem. Jakého muža máš? Dobre ti robí. Jennifer, ja sa s tebou rozprávam, Čaje, počúvaj sem. Čo som ti spravila? Vyjadrovali ste sa na mňa. Na koho, Čaje? Na tvoju piču? Na moju peknú žltú piču. Na moju krásnu Na to tú kukuritovú piču. Na to tú kukuritovú piču, Čaje. Sáhni si dole, ty blondinko jedna skúvená. Sáhni si dole toho minči, kômo, karandrobujte tomu. Kukuritovú minč. Tvoje stát! Tukaj to karandrobuj. Jo, tu rúkaňarsko minč. Tu všade danda. Tvoje tu kovíti o karandroje minč andromuj. Ty jsi dobrý psychopat, Čaje, psychopat. To z tebe ukazuje, že jsi děkeška, že neumíš mluvit normálně. Čaje, ale nikdo se tě nebojí, nejsi mafiánka, že křičí, jsi psychopat. Nemáš hlášky, jsi trapná. Neumíš komunikovat, nejsi normální člověk. Blázinec, mě nedáš jdou, nemáš nabítek lustr, prázdnej byt máš. Špínu v bytě máš, Čaje, zadubená si. Zadubená, Čaje, já se jdu koupat. Já se jdu teď koupat, Jenny. Jenny, já se jdu koupat, jo. Křič, Degeško, křič. Křič, Dubko. Dubka. Čaje, úplně si Dubka, Čaje si postudu. Čaje si, a ty máš baráku prázdnou, já mám hezky bytě čisto. Já mám čisto, mě děti nebrečej na leku, jak to nebrečeli. Čaje, prázdnej byt máš, postudaný nábytek, nemáš bytě čisto. Čisto nemáš bytě nic. Nemáš čisto, zbytečně si gifterka. Gifterka si a baráku nemáš nic, Čaje, ostuda. Čaje. Ty Terezo! Dobrej blázinec, chytáte šoky. Ale ty se máš šoky, jo? Máš hlad, žere tě maso? Co půjde normálně blázen? Ale 10 hodin, nekříč, 10 hodin. Nejsme na osadě, my nejsme na osadě. Nekříč. Já jsem prachák. Nejsme na osadě, nekříč. Blíč, Kajo, kerte zpátky, ne, já jsem kerkandel. Nekříč. Kerkandel čisto geco. Ate Andromu, Andrej kole kukuritovo minč. Toda kukurici. Kukurici, jedině kukurici. Dávaj, blondinko, blíž. Jsi postižená, Čaje, ty si hodně chycená. Jedině Jenny, já jsem si myslela, že jsi normální ženská, ty jsi postižená. Jsi hodně chycená, Jenny.
psychopat, přesně tak lidi, psychopat. To je psychopat lidi. Indián z lesa, to je Indián, přesně tak lidi, Indián z lesa. Degeška, opět se strapuješ čaj suchý hlasy. Jedině kukuřici. No si, podívej, jak se vyjadřuješ, podívej, jak křičíš. Seš Degeška, křičíš. Křičíš. Ja som Degeška, no keď som Degeška, tak som Degeška len pre samu seba, teba. Jedine kukurici. Čaje, baráku máš prázdný byt holej, ani lustr nemáš. Lustr nemáš, čaj asi v Německu, lustr. Ani nábytek, věci dáváš na dveře, čaje, věci rozházený, špíno. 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 Špíno máš, baráčku, špínu. Drekíš, du bist dreckige Frau, du bist dreckig. Du bist hässlich a dreckig. Du bist hässlich, dreckig. Chápeš to? Du bist hässlich, dreckig, Frau. Du bist Idiot. Du bist Behinderung oder Behinderungsfrau. Terezo, nedaj sa vysňať, lebo si len na veľký posmiech. No to seš ty na velký posměch. Tobě se tady lidi smějí a nadávají ti čaje. Koukej se, co píšou. Ja mám sa dobre. No čti. Mám sa dobre. Ja nebudem čítať. A kde se máš čaj dobre? Samochvála smrdí. Samochvála smrdí. Nemáš se dobře. Věci si měla vošklivý, hnusný. Měla jsi tam cicky na mikině, špinavý. Špinavé? Rozsuchaná si byla, rozkřepaný vlasy, dole to měla rezavý. Efekt si, dáváš si efekt. Proč jsi dala efekt? Proč jsi dala efekt? Ale to je, proč jsi dala efekt? Efekt jsi dala. Proč jsi dala efekt? Efekt, ukaž si do, jak vypadáš, vyzývám tě, ukaž se. Ukaž mi, jak máš baráku zařízenou, ukaž mi tvůj obyvak. Když jsi frajerka, když říkáš tady, že jsi frajerka, ukaž mi tvůj byt, ukaž mi obyvak. Když jsi frajerka, ukaž mi tvůj byt, jak máš zařízený. Když jsi padička. Ne, protože nemáš solvič, dala jsem ti teď dobře. Když jsi gifterka a děláš ze sebe bohatou, ukáž, jak máš bytě. Ukáž, jak máš bytě. Máš baráku bordel, ne? Špínu. Ukáž, jak máš bytě. Ukáž, to je jedno, jestli mají záchody, tady mají všichni záchody, tady všechny jsou já. Ukáž, jak máš bytě. Nekrič, počúvaj sem, Jennifer. Nekrič, Jennifer. Keď tu žiješ a v Nemecku, jak Degeška, aj na Slovensku žiješ jak Degeška. Keď žiješ v Nemecku, jak Degeška, žiješ aj na Košiciach jak Degeška. Degeško! Som Degeška, ale pre samu seba. Nemáš přepich, seš chudá holka. Vidíte, som Degeška, ale pre samu seba. A mám seba nejaký charakter, lebo ja nepreklinám. Ja nikoho nepreklinám. Ja tě taky Nepreklinala si včera? Koho som preklinala? Tak máme videa, čo je do rakoviny si dal. Nie si preklínala mne. Mala som dobre a mala som sa fajn. A mala som srdiečku na prvom mieste. Tak si dobrá Degeška, když proklináš. Ani z jiného se nezmůžeš, já ti to vracet nebudu. A teba to trápí. Bůh je hore. Teba to trápí. Bůh je hore. Terezo, ja som Degeška, tak aj ty si Degeška, nielen ja. Já jsem tě neproklínala, já Degeška nejsem. Terezo, počkaj, poviem ja jednu vec. Aj ty si Degeška. Počúvaj sem, Jennifer, nekrič, poviem ti jednu otázku a odpoveď mi slušne na to. Tak keď tu si Nemecku a neznáš, nemá zaradený byt a si smrďača piča, tak jak si žila dosť na Slovensku Košiciach? Kde som ja žila? Piču, viete. Jak si žila, piča? Pičo skurvera, zdechni to. Melali minč, jak si žila? Koňocká betónová hlava, jak si žila? Degeška, ty si Degeška. Než hodně zaostala, Jenny, je by tě líto. Já tě lituju, Jenny. Mňa nemusíš, prosím ťa pekne. Já tě lituju. Já tě lituju, Jenny, jsi chudák, jsi zaostala Romka. Jsi zaostala hodně pozadu. Chcela by si mať to, čo ja. Ale co máš, Jenny, když nemáš nic Němce, máš co kouříš čuráka německýho. A baráku si neumíš udělat, radši posíláš gifty, než by si koupila hezký nábytek do bytu. Cizímu chlapovi posíláš ty konino. Aj ty konino. Kouří starýho Němce, lidi ona kouří starýho Němce, abyste věděli tady.
A v baráku nemá zařízeno, víte o tom, a děti brečeli a křičela baráku. Hej, ja tam, no bohužiaľ, ja som tam detičky nemala, ja som ten dom... No je video, tak já dám video ven, jak ti breče děti. Ale jak si ho Já dám video ven. Terezo, ty budeš ako prvá, komu ukážem, keď si ho zariadím. Tak mi ukáž. Ale teraz ukáž. No, bohužiaľ, nie som doma. Teraz sa hojdím tam na kone. Teraz ukáž. Hombačkickou, teraz sa ukáž. Teraz sa ukáž. Hojdíkam sa na kone. Teraz sa ukáž, že si čistovná a že má zaradenie. Ukáž. Šmrtku. Nemůže, protože to nemá udělaný. Ja som šmrtka, okej. Ty šmrtka, si degeška, skurvená. Si degeška. Tvoje telo si sa predávala v Nemecku. V Nemecku si sa predávala. Šlapko jedna skurvená. Šlapka jedna z dechlinu. Ja som šľapka. Šlapka, lebo starčeka máš. Starčeka máš čaje. Teď to řekla sama, že si šlapka Mikyho. Teď to řekla sama. Ale Miky tě nechce, Miky je na chlapi, máš smůlu, Miky tě nechce, Miky tě využívá, dobře dělá, že využívá takovou krávu postiženou jako si ty. No dobre, musím ísť. Dobre, bye. Upratu a kup si sedačku, prosím tě, kup si nábytek. Si rob toto je čistoty, aby si mala. Bye, kurvo. Šlapko. Bye, prostitútko. No tak budeme havkať. Jak vy havkáte na jedného toľko, aj my budeme havkať. Keď vidíte na jednoho 10 na okienko, no tak aj my budeme havkať. Dobre, rozumeno? Už baba Jaga vysiela, nech ti položí koko do ústa.